hodiny je přihlášeno 17 žáků, z toho ale jedna žákyně je trvalé v zahraničí a bohužel se do kanálu mohu představit pouze 14 maturantů, protože dva z nich jsou sportovci a jsou v tuto chvíli mimo Českou republiku, jsou v zahraničí, takže pouze si tady na ně vzpomeneme a dáme jim maturitní vstup, až se ukáží ve škole. Takže dovolte